oblíkat. No to jsem vás já oblíkat. Oblíkat. Tak asi je to nejlepší, no. Jako vy si budete po mě neoblíkat. No. Jo. No. Ozvěte se rodiče, a já jsem se přestěhoval. Aha. Jinak já nevybavuji se už. Začni znova. Žem, kamera jede. Bugere, akce. Akce 13. A zkama si. Já jsem z Pardubic, rodiče se rozvedli a teď jsme se přestěhovali. Jinak Kájo, nevybavuj se a pojď. Udíkaj. Dobrý taky. Udíkaj. A, dobrý. Bude to na dva závěry. Udíkej. Vás, a vlastně jak řeš, jak tam to... Kam lezeš? Ticho, akce. Plesk. Jak ti to teď sakra napadlo? Co? Co jsi řekl? Co jsi řekl? Tvoje mama dělá, víš? On by se jen tak jednoduše nenechal načapat učitele, určitě ho někdo napráskal, nebo tak něco. No, dobře. Kdyby si něco. Moment, a akorát jak potom... Moc vážnej, jak potom moment! Ti, jak potom ti diváci zjistí, že jsou napráskali, a když to nebo záběr, to... Že bych někam šel. Vyslovit, znovu do chvíli. Tak jako tam to bude jako mezi scéna, to nebude časo. Ještě jednou fety, jo? Tak, akce. Jo, zajímavé, aby mě co ten Ondra zase provedl. Dobrá. Ne, to bych chtěl víc z dálky, aby tam šel ten Adam. Ale musíte mluvit nahoru, že jsem se kudali, jo? Takže ticho! Akce! Ej, zajímalo by mě, co ten Ondra udělal. Tak tam někdo na záchodě, tam popíje. To nešlo určitě slyšet. Popíje. Máš artikulovat víc. Musíš mi to otvírat trošku. Je to měli za krabiče. Kolo! Můžu to jen přidržovat prostě. Co, jak to ne, zvám tu za rameno. Já jako nepřipravím si, kdy padal, jenom si chytí, jo? Protože já budu... Takže ho nedržu, ale jenom kdyby spadnu. Já se kázu. Tak chodím nesvítit, Fransku. Takže... Tohle nejbližší blízko, jak budete daleko ode mě, jo? Prostě nesmíte být blíž jak na tuhle vzdálenost. A poběžíte. Tak jako pomalu musíš. Tak já musím mikrofon, budu takhle daleko. Úplně, dobře, ten tvůj normální běh. Pojďte, pojďte třeba tady. No to už je asi no, tak zkuste sem. No stop, tak už dál takhle. Tak jak je na týka, tak jak je na týka. Tak ale vy tady nesmíte být na boku. Obloha je polojasná. Počkejte, počkejte. Slunce bude pozor, kde fakt pomalu poběžíte, jo? Slunce bude svítit, ale tady pomalu. Prostě třeba, no to je rychle hodně. Prostě takový kus asi pomalu jde. Hej, konečně tak dobře, že si může víc zaběhat. No, že jo. Stop. Co je? Co šlápl do hodna nebo co? Jo. Hej, Natko, řekni! Co je? Natko, víš, co udělá?
máš něco říct?